Otázka se týká ruské propagandy. Jakými kroky chcete aktivně bojovat proti ruské propagandě? Jsou toho plné sociální sítě, jsou toho plné maily, lidé se to přeposílají, jsou toho plná média. Ruská propaganda má za cíl rozpad EU. Děkuju. Jo, máte pravdu. Na sítích je plno propagandy a samozřejmě já jsem se o to zajímal, jak vůbec my se můžeme tomu bránit a bylo mi řečeno, že všechny tyhle vlastně servery jsou registrované dokonce někde, nevím, ve Spojených státech, takže jsem byl jako překvapený, takže my můžeme samozřejmě jenom vysvětlovat ty různé nepravdy, kde my jsme taky jako obviňováni z různých věcí, které samozřejmě nejsou pravdivé. No a co já můžu vlastně dělat pro to, aby se nám vylepšila ta naše image, no tak to, co dělám, že navazují nějaké osobní vztahy. Měl jsem tady premiéra z Lucemburgu, celou sobotu jsem ukazoval Prahu a strávili jsme spolu nevím kolik, 10 hodin a jo, znám další vlastně politiky v Evropě a snažím se vysvětlovat tu naši pozici. Takže já si myslím, že to je ta cesta, jak vlastně ty evropské politiky o tom přesvědčit, o těch našich názorech a myslím si, že to je nejlepší vlastně získat ty nějaké vztahy, že si můžete zavolat a že se potkáte i jinde, nejenom na té Evropské radě. A byl jsem v Davosu, já jsem přece v Davosu nebyl nikdo. 17 let tam nebyl nikdo za českou vládu. A v Davosu je největší koncentrace politiků z celého světa. Jo, takže tam jsem potkal plno lidí a je to všechno na tom nabudování si nějakých vztahů a vysvětlování. A samozřejmě my musíme nejenom kritizovat, ale přicházet s nějakými návrhy a na to jsme jako připraveni. Já doufám teda, že ta naše vláda už konečně dostane tu důvěru a potom mám v plánu i chodit. Mám pozvání na univerzitu do Innsbrucku, do Berlína, do Bruselu a vlastně chodit po Evropě a mluvit ze studenty a vysvětlovat jim ty naše pozice. A jak budete vy, pane premiére, a vy, pane Babiši, bojovat proti těm fenoménům směrem k 10 milionům obyvatel České republiky, nikoli směrem k europolitikům či na poli sebeprezentace? Tak jestli byste byl tak laskavý, nastínil nám nějaký třeba závazek, který si hodláte vy a vaše vláda vzít. To, že si my tady konstatujeme, že situace je jaksi bezútěšná, to si možná můžeme dovolit na úrovni občana, ale od politika bych čekala závazek, reálný závazek. V čem je bezútěšná situace? No tak, můžu ještě jednou hlas, výborně. Bezútěšná je v tom, že jsme si tady shodně víceméně odsouhlasili, že dezinformace jsou všude na internetu a že je potřeba s nimi bojovat. Jak? Ptám se, jak? Jaké kroky chcete podniknout na této frontě? No ano, ale ruská propaganda je všude a já si těžko, nevím, mi poradit, jak to máme jako zařídit.